Jaký jsou pocity? Nemůžu. Vyřízený. Jsi ale nařachaný. Takže dneska jsme jeli 3 kolečka po 30 cvicích, 4 kolečka po 20 cvicích a 5 koleček po 10 cvicích. Máme bohužel natočené jenom to poslední, to už nám moc nešlo, ale stejně jsme do toho práskali, bylo to vidět, všichni dýchali, všichni bušili, co to šlo. Je vidět, že prostě pražský výběr má jak na začátek, na střední část, tak na závěr. Vystupňovali jsme to, že to bylo jako dobrý dnešní výkon, jsem si naprosto spokojený, díky. Budeme lepší! Hurá!